lidi, já vás vítám u nového videa a u dnešního videa si zahrajeme Rusty Raft. A je to o tom, že si musíme postavit lodičku, pak na to dát nějaký třeba torčku. Je to na Robloxu, jak vidíte, třeba torčku na to můžu dát. Pak tam jsou různí piráti. Je to zajímavá hra. Takhle, no. Mimochodem točí se mnou můj brácha, ale nebudu mluvit, protože se stydí, nebo co, teď nevím. No a teď potřebujeme brát prostě třeba věci a nemusíme, třeba v Night in the Forest potřebujeme se uživit jídlem, aby jsme neumřeli, ale tady ne. Jako já Night in the Forest nehraju, protože podle mě jako to už je zastaralá hra, což asi ano. A ani to podle mě není dobrý. Protože jako, no podle mě to je prostě kravina. No a takhle si i my s bráchou si vždycky takhle stavíme. No když takhle začne tady ta bouřka, bo jak to mám říct. Tak. Už vyplouváme a to znamená, že potřebuji postavit poslední zeď, který dáme plachtu a vlastně plujeme. A můžou tady být i piráti, kteří nám můžou ubrat HP. Můžeme i umřít. Já jsem nejvíc vydržel asi jenom 8 dní, protože to je těžký, ale to můj brácha nastavil level easy. To je stejně těžký, ať to nepadá kam. Dobré. Tak zadek máme. No, tady ty příšery, o tom mluvím. Ty vám budou skákat na loď. Když tady budete mít tady ty zdi, tak se tam dostanou až po chvilce, ale dostanou. Pak vás budou být, takže vy musíte takhle prostě zbít tímto třeba. A jsou tady u 5. noci, nebo už u 3. jsou tady brutálně velké vlny, který to prostě nám potopí celou loď, ale pak to je zase v pohodě. Mimochodem tady pořád je ten borec. A tady se otevřu sud. Mám pick up a mám tady pistol. Můžu přebít, vždycky když seberu nějaký item, tak tam mám 0 nábojů. A když tak můžu pak náboje do toho získat. Doufám, že není AFK. No tak, jo, on se asi utopil tam ten. Jo, utopil. Vy se můžete utopit, což je špatný. To je prostě jediná nevýhoda. Jinak to je v chillu. Teď nějak bychom mohli zastavit, nebo měli. Čekaj, stáčí to doprava, stáčí. A zastav. Tak. Zastavíme loď. Tady je nějaký loot. Ne, nikdo po nás střílí. To je špatný. On to všechno vybral, kámo. Neštví mi. No dobrý, už je ubil. Tady ještě jeden, ne? No není. No, tak mi to nech. No, tady se budu já. Co tam je? Náboje. Pistol armo. Jo, no tak teď mám náboje. A vlastně se to může přebít ta zbraň. To je logicky, tady mám reload. Jo, 6 z 6.
Stačí to dolovat, yes. Tady jsou dva ostrovky za sebou. Brdi. Sakra. To jsme nechtěli, aby se stalo. To jsme nechtěli. To jsme vůbec nechtěli. Ale to vůbec nevadí. My si pak nějak poradíme. Spadlo, sakra. Tak skaču. A sakra, tady jsou ty banditi. Kde jsou tady? Takže těch se musíme zbavit. No, čekaj, jdu za brachu. Vůbec nevidím. Nevím, kde jsou. Tady je oheň, naštěstí. To bandit. Jo, to dropneme do vody. To je naše loď? Není tam, no. To není naše loď. Tady je naše loď. Tak. A tady je brácha, pojď sem. No dobrý, je tady. A můžu tady dávat emoty, to jsem nezjišťoval. Emot. Jo, já mám špatného avatara. Tak jdem. Jo, a nahoře máme kompas i metry. Ukazovatel, což je dobrý. A furt na nás útočí ty piráti, každý den aspoň jednou. Teď se asi můžu přebít. Jo. A když takhle zase vyschne voda, tak můžeme prostě zase sbírat věci a můžeme si rozšiřovat loď, což je dobrý. Hej, co dělá? Mám nějakou... Teď to dává 18 damage, 25. Takže tady to prostě vezmeme a dáme to drag to item. A máme toto, dobrý. Tady to dává víc, takže to si vezmeme. A ještě tady je tady ta zeď, tu můžeme taky použít. To je dobrá. No, ono to používá jako to. Jako na loď. Další ten, prostě tady ten, co tam máme, to dřevěný. Takhle to tam můžu dát. A to já nechci. Já to chci nějak zvednout. Takhle. Ne. Takhle a modrou. A takhle tu modrou. Tak ještě. No, takhle. Tak. To vezmu. No tak, to je jedno. Teď to udělám znova. Tak a teď takhle přidělám. A bude to jako velká zeď. Takhle. A ještě takhle. Takhle. Já jsem měl nechat předtím, jak to byl. Teď jsem dělal fatální chybu. Ale to vůbec nevadí, protože já to nějak spravím. Tam prostě pořád. No. Dobrý. Jak to tady je? No já to dám pryč. To je hrozný. Má to 1500 HP. Tak já to vezmu. Jako 1500 HP, to se hodně hodí. Jo, a takže to bude zelená. Tak to ještě červenou dopravím. Tak. Pusto. No. To pustil. Už jsem to pustil. Ne! Tam prostě
udělal? To mělo 1500 HP. Proč? Pipiku. Kam se zprostý na Pipiku? No, těžko, možná trošku, ano. Tam máme co? A můžeme s tou lodí i zatáčet takhle. Dáme rotate. Vaří, jak jsou ty pipice. Takhle. Jen tak. On už má málo, můj brácha. Potřeboval by bandáž. Když jste nahitovaný, tak můžete bandáž, pokud vám padne z této sudu. Tady to už můžu dropnout. Ho vezmu, pick up. A dodím ho. Drop. Dobrý. Tak, už jsme se ho zbavili. Počkej, to stočím doprava. Já prostě stačí doleva. Vydrž ho tady. Jsou tam nějaký šulini. Nejsou. No, tam je nepotřebujeme. Tam prostě tam stáčí pořád. Stejně tam nic nebylo. On má dřevěný armor. Co? Hajzlové. Jedním malý šulini. Třeba je trafit, yes. Brácha je sejmul. Aha, on už ještě jeden také do druhé strany. Aha, tak to je úplně zabarikádovaný. Ne, můj přes palbu, zastav. Kámo, zastav. Zastav. Hej, Patriku. Kámo, zastav, reálně. Ty debil. Proč nezastav? Mě to bere, halo. A ono vám to začne brát HPčka. Pokud to, protože vás asi hříží žralok. Já nevím, ale teď to celý... Ten... Čo na mě, proč tam chodí? To je šulin. Já mu ujedu. Na to, nebudu dělat. Kam, ale to je šulin. Ne, já jste zase spadl. No a mám málo, no nic. Ale to vůbec nevadí, protože každou chvíli najdu bandážu. Dobrý, můžu to. Plachty. Má bandáž? Nemá. Jo. Má. Můžu vyhýlovat. To pana zase střílí. Tady jsou šulini. Já jsem se vyhýloval, takže mě nechte. To je těžké, ale střelit. Bum. Pojďme na naši loď, ne? Já se nedít. Oba. Lopatu tady vyhodil. Kolik dává damage? Kam další? 31 a 25. Dropuju toto. Tak. Hej, další, co? Kámo, no tak když mají děla, tak ty jsou silnější. Tam je nahoře mají děla. Sakra. Ty děla ubírají docela dost. Kámo. Proč zastavil ten pipík? Jsme je dopředu, aby jsme objeli. No to stačí jenom se skovovat tady za zdí. A jsme v chillu. No tady to praskne za chvilku. Yes. Teď tě můžeme zabít. Kam jak se tam mám dostat, ale... Jeden šulin mrtvej. Kolik toho tady mají za loot? Oh my god. Všechno mu to vylutím, všechno. Kolik bandážů. Brácha, pojď sem. Bracho.
Tady máš ty bandaže, hej, halo. Pracho. Kamu, pojď sem. Tady máš bandáže. Ty pipíku. Tam jsou bandáže. Máš ty bandáže, sakra. Oni to beru. Ne, ono to propadlo dolů. On to strašně chce. Můžeš to rozbít. A tam se nedá jít. Ono se ta hra bugla. Furt kašlu. Tam jde. Tady ta zbranička. Co to je? Tady jsem daleko, co teď? Jo, ty. Aha. Tam vzal si ty bandáže? Doufám, že jo. Jo, vzal. Tady nějaký bomby s vodou. Jo, vzal. Dobrý, jdeme. Co je tady? Open. Jo, to je dobrý. Kolik to bude? 30. 31. Teď to dropnu. Tak co bude tady? Bandáž, ne? Jo. No, až začne pršet, to bude každou chvíli, tak už můžeme vypnout. Jest lampička. To úplně nej. To mám úplně nejradši. Lampička, tady musíme dát nahoru. To mi trošku šrotuje hlavou. Tak, dobré. Teď on není na lodi, jo, dobré je. Jo, takhle. Ne. Tak, welt. Tady máme krásné světýlko. Kolik to mám? 1000. To má 1124. Reálně je to, jak kdyby to mělo 500. Ne, on to pustil. Ty pipíku. Nepouští to. Jo, čekaj, já zapnu pak ty vlastně. No, čekaj, stopnout. On to doudí. Čekaj, on chce asi dát pryč tu lampu. No, jsem vzal. Co jsem udělal? Hej, ono se to celý propadlo. Já jsem to celý pokazil. A tam byly tady ty. No vlastně. A tak. Víc útuny a víc tady toho šiblu. Takže je lepší. Ale kámo, já jsem nevěděl, co to dělá. Tak jsem to zkusil a prostě tady se to pokakalo. Kámo, že mu dávám damage. Těžký je trefovat. Dělej, reload. Přebít. On je před palubou. Kámo. Dobrý. Co tady je? Doufám, že u sebe má bandáž. Pipík. Já musím mít. Pistol armu. Já se tady úplně lutím a on jsem úplně chudák. Kam? Rychle. Kam? Já dobrý to dám. Dobré. Tady dropnu pistolku. Tak. Tady dám tadyto. Jo, tak počkej, tak teď si přebiju. Jo, dobrý, mám. Tady 4 nábojů, yes. A jak bude 3. noc plus, tak už to bude těžší.
No tak tamhle extrémně velká loď. Tam je další extrémně velká. No tak nepřepadám. Musíme obět nějak. Tady ty šuliny. Jo, taky znám. Oni se k nám přes ty, jak mají tady ty řetězy. Nebo řetězy, no, tak oni se k nám takhle dostanou. Oni jsou ve vodě? Ne, ona přes palubu. Já to nechci vzít. Dobrý. On střípne. Ne, on střípl. Kámo, stůj. Zastav tu loď. Dobrý, jedem. Jeď. Kámo, ten pipík to nestav. Kámo, fuj. Přestaň nám tu. Jsme mám vtipli. Jo, oni tam pořád jsou. Máš bandáž? Hlavně, že má kulomet jak velký, jak někoho ten. Šuplin. On tam hodil molotov. Jo, on tam hodil molotov na ně. Yes. Ne. On to vzal. Dobrý. Dobré. Čekaj. Napíšu slash bandáž. Což bandáž? Tam od někud střílel, odkud? Je tady. Sakra. Jo, dobrý. Kámo, vyskoč. Bum. Chceš nic říct? Tady bandáž. Počkej, mám ještě jednu. Tak já mu to dropnu. Jsem úplně vyskočil. Tak já mu to dropnu a budu to skákat jako blázen. Bere. Tak to byl dobrý trade. Tady je ta nějaká prostě nějaká blbost, kterou si můžeme dát na loď, aby na nás nestříleli. Ale tady se vzadu musí být mezera, aby jsme pak krásně nastoupili. Takže tady to trošku víc domyslím. Tady to trošilinku. Pick up. Trošilinku to posunu. Tak. A když tak, kdyby jsme pluli, tak takhle jenom naskočíme. Půjdeme sem, ale dobrý. Co tady máme? Další tuto věc. Yes. Ta se bude hodit. Počkej, tam možná pak udělám 2 vrstvy. Jakože... tak. Jo, no. Tak a tady mám ještě jednu vrstvu třeba. Kdy mě na to zničilo. Tak. Jo, tak to je dobrý. Tamhle bracha, on se tam lutí. Tady je tak ještě něco na loot? Není, nevadí. Mám 78 nábojů. A tamhle je nějaká ta věc. No čau, co? Co to má? Já mám lopatu. Nový odbor, to nechci. Mám lepší. Či on to chce asi vytradit.
chci jinak. No. Takhle to je dobrý. No a pojď, dělej. Je dobrý. No tak my to tady máme úplně na pány. Kámo, my to tady máme mega dobře. I tak to přežijem podle mě hodně. Kámo, co dělá furt s tím, předtím to bylo úplně dokonalý. A co vaří? Co vaříš, kámo? Co vaříš? Co vaříš? No, a ty to upevni, pipíku. Jaj. Kámo, už to... No, upevni to, Nůra. Jeden. No tak takhle to úplně nejlepší. Kámo, takhle to je úplně na pány. On má i to dřevěné chestplate. Mám jenom ty. Teď ty hnaty. Tak to je taky dobrý pohled z první osoby. To může být taky dobrý ta hra. Revolver. Čekaj, ukaž, jak se přebíjí. Jo, aha, to není animace. Doufám, že není AFK. Super laglo, protože... Je tady něco, nebo někdo. Dáme asi 6. noc a pak už budu končit. Protože to video má už teď jenom 30 minut. Nebo už dost. To je už hodně. Jako mě by třeba nebavilo koukat na 2hodinový video. Jako kdyby třeba byly série 37 minut, 20 minut, nějak tak to bych koukal třeba každý den 2 série. Ne 2 série, 2 díly v té sérii. Třeba na Netflixu. A třeba koukat na... Já jsem byl v kině, tam byl 4hodinový film a já jsem to prostě nevydržel v tom kině. Já jsem si buď hrál s nechtama, já si nekoušu nechty, ale prostě jsem tam třeba občas prostě kouknul na mobil a vždycky jsem tátovi řekl, že já se podívám, kolik je, a chvilku jsem to hrál na mobilu. Jsem tam zapnul bravku a on se soustředil na ten film. Bo my jsme furt byli na pohádkách. Kam on je fakt AFK? Jo, není, dobrý. Dobrá. Pipi. Co? Pipi, co? Bom, bombino così, troppe, per voi. Co je? Nic. To dáme do 6. Co mi ptáš? 6. noci. A střílí na nás zombíci a neví, kdy mají dost. Jen zombí skončil v díře. Je to úplně nejvíc trapas. Fide je úplně hrozný. Kam? Jeď, dělej. Ne, oni nám zničili toto. Safra! No tak teď jsme říct. Co tady děláte všichni? Já jsem chcípnul. Jaj. Já jsem chcípnul. Oni revičnou. To jde.
Kam to já ani nevím. Zabiju banditu. Bum. Ještě jeden. Jo, víc jich tady. Mám mnoho víc. A tu bandáž. Máte tady bandáží tu. No. Ne, on chcípnul. Tady žraloky, kámo, tak jak to mám dostat? No, dobrý. Já jsem tak neschopný, že... Nevylezu ani sem. Já jsem... No tak to by bylo u dnešního videa konec. Loučím se s váma. Chtěl jsem vydržet 6 nocí, ale nevadí. Snažil jsem se dost. A jako... Bylo to těžký. A teď jsme byli easy. Takže... Jako... Bylo to fakt hard. Takže chaos si určitě nedávejte. No Mary, co to je? To je asi čistý, jakože tam nikdo nebude. No, to je jedno. Tak to bylo u dnešního videa konec. Já se s vámi loučím. A ještě jsem zapomněl, dejte like, odběr a čau.